Ahoj děti, strana nadepsaná H5 je zakončena čtvrtým cvičením. Prosím, společně přečteme nahlas zadání. Jdeme na to. Prohlížej cvičení dvě, přečti a napiš ano, ne. Zde je druhé cvičení, které budete prohlížet když se budete chtět přesvědčit, jestli jste správně napsali ano nebo ne, k větě, zda je ta věta pravdivá nebo není. Věty si nejdříve připravíme. Budeme číst, ale nebudeme říkat, zda jsou pravdivé nebo ne. Jenom čtení. Na začátku věty se nadechneme. Hana je sama doma. Druhá věta. Hana si hraje. Další věta, ta je další. Více nadechněte. Hana maluje dvě uši a dva nosy. Ana maluje šaty. Byly tam čtyři věty, které jsme si přečetli. A nyní bude řada na vás, abyste samostatně vypracovali, ale mám pro vás ještě návrh. Nemusíte psát jenom ano, ne velkým tiskacím písmem, ale můžete to napsat psacím písmem. To už umíte. A jestli neumíte N, no, tak je jednoduché. Je to jako M, a které má dva kopečky. Takže takhle vypadá ano, takhle vypadá ne. A je jenom na vás, zda budete psát velké tiskací anebo psací. Prosím, přerušte video, samostatně vyřešte, vraťte se a porovnáme řešení. Výborně, šlo vám to. Takže první věta. Hana je sama doma. Podíváme se do článku, co nám pomáhá. Pomáhá nám hned ta první věta. Hana je sama doma. Takže ano. Hana si hraje. Podíváme se dál. Jak to tady je? Píše úkol a pak si maluje. O hraní tady nic není napsáno, takže ne. Možná, že někdo malování bere jako hraní. Ano, ona je to hra do jisté míry, ale v článku nic o hraní není, takže ne. Hanna maluje dvě uši a dva nosy. Tak pozor maluje ova je hlava tam maluje levé oko, pravé oko, nos. Hele, a už to tady je pro tady je nos, to znamená jeden nos, pusu, uši. Mm -hmm. A když se ještě podívám tady na obrázek, tak kreslí tu dívku v šatech. No a nos je jenom jeden a uši jsou dvě. Takže mm, u těch uší, ano, u těch nosu, ne, ale celkově ne takhle. Hana maluje šaty, to se tady podíváme, pak maluje šaty. To je tady napsáno. Takže ano. Tak řešení. Ano, ne, ne, ano. Výborně, zvládli jsme a ještě jednou si vás prověřím. Přečtěte. Palec nahoru, palec dolu. Ne. Tam byl problém v těch nosech. Ano, je sama doma. Nehraje si ale maluje a píše úkol. Ano, tu dívku maluje v šatech. Bezva, zvládli jsme toto cvičení úplně bravúrně.